tady jsem já a to jsem já u Journalwood 2023, tam to bylo 2022. No ale já jsem se dohodnul, že já půjdu na hotel. Ne takový negační, ale normální hotel. Já miluju hotel. Mně chybí Chorvatsko. A kdyby jsem udělal na Robloxu hotel a nevyrobil jenom tam. Ukážu, kde vede ta cesta. To je jenom chvíli, nepotřebuju navigát. Můžu koloběžku, třeba tohle, nebo takový krásný autíčko. To nemůžu. Nebo tohle je krásný, ale nemůžu. Tak co třeba Čamíro, co se natáčím. Ale teď já napijem. Takže já si dám zelené auto. Já miluji zelenou barvu. Já to spojí nějaké jakože tak nějaké barvu. Tak a zavři i dveře. Tak. Teď já musím jezdit. Ta holka byla předtím otravná na Xboxu, tohle. No ale je to dost správně. To je jenom kousíček. Nebojte se, to je jenom kousíček. Tak jdeme. Tady je krásné auto. No, to bych to netaky, ale já nemám Robuxy na to, takže já vždycky bourám. Ne, já si to nemám. Tady. Za chvíli to přijde. Tak. Já to chci zamknout. Zamknu to. Tak. Za chvíli to musí přijet, ale asi to přijede, nebo já nevím. Bude to přijet, nebo jezdit, nebo takový, ale to se zaplavá. Já nemůžu, to je zakázané plavání. To plavání je zakázáno, protože tady musí někdo jet, jakože, no co by bylo, tak nějaké. To trvá dlouho. Já jsem to věděl, to trvá dlouho. Já čekám, já chci hotel. Hotel. No. Já to na... 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 6, 7. Jo! Jupi! No, konečně. Jo, konečně! Já to nechci jít, ale jak jsi na hotel. Hotel. Já miluji, když za chvíli to bude jezdit a potom za chvíli to, a kdyby to byla Kanada, jezdím až dlouho, až do rána, až do večera. To tak to je. To se mi vždycky stává. Nikdo se mi kouká na televizi, Nikdo tady ani dlouho nebyl. Jenom já, tatínek, Míra a Anička nebyla. Nějak
jedenkrát byla a Kuba, jo. Ale má všechno. Ale je to dobrý. Jezdíme! Jedeme. Já musím mít super fest. Už jsem tady? To je to ono? To není ono. Jsem to mohl vědět. Chcete Oftopia, jo. Chcete Oftopia, tam musí být teda hotel. Yes. Že to bude stejný. Tak dělej sakra. To je jedno. Ale já nepůjdu pryč. Havana, honana. It's a me vaccine store, na. Oh my god. No. Jo. Zase jezdíme. To nebude to stejné. To nebude to stejné. Já to zase neposlal. Ready? Teď už to bude to konečně. Teď už bude to konečný. Prosím. Kdyby to nebylo, takže já vyrobím. No. Havana. I hope the horizon. Sarah Candy. So Sarah Candy. I'm Sarah Candy. So sweet. Jestem. The party's in Havana. Yes, he hot. The Tuesday. Prosím. Jo, konečně. Jo, konečně. Jo, jupí. Tak to je to ono.
Já mám svůj tam auto. Já mám svůj. Uvidíme, jakou kartu budu mít. Musím mít krásnou kartu. Já chci mít Rockstorní. Škoda, že to měl u Donelwood 2022. Já chci mít Rockstorní. Už jsem trojce. A nevadí, já půjdu dolů. Nebojte se. Ty tady víte? Já jdu na první. Už jsem tady. Tak. Tady. Já chci Rockstar. Tady nemůže být Rockstar. A co tady? No. Ne! Já nemůžu Game Pass. Škoda, že já nemůžu Game Pass VIP. Ne, to jsem nechtěl. Tak. Tak škoda, no tak dobrá. To je jedno. Já se mi líbí ten. Škoda. Počkej, jo. Ne, tady. Ty skropíte. Tady je výtak. Tady je výtak. No. Trojky. A to není ono. To jsou takové. Ne. Trojka, dvojka. No. Nepočkej. Já potřebuji tu 4. Dobrý. Já jsem tady. Já mu ani nikomu nepustím. Já nepustím ani domů. Že ano. Oh. Já chci nějakou písničku. Hip-hop. Co je hip-hop? No, tak. Oh, God. Oh, no, já to dám no. Phew. Co tady? France. Jo, dobrý.
Давай. Dobrý. Už to mám. Tak to je ono. Tak to je ono. Škoda, že to nemám počítač. Tohle je blbý. Tak. No. Tuesday, pomoc. Já chci do vody. Já chci do vody. Tak já jdu. Voda. Já chci do vody. Jo, můžu prej. Já jdu do vody. Wow! Nezapomeň. Ne, já nemůžu. Takže tak já vypadám. Takhle, no. Takhle vypadám. To jsem nechtěl. Tak tohle jsem já. Hello babies. Yeah, goodie. Takže já se loučím, tak ahoj.